nejdeš na lepidlo, tak se přilepíš a neletíš ani nejdeš. Ne, a pak ne, já jsem letěla letadlem. Co to je to? Není lepidlo. Co to je lepadlo? Letadlo. Tak je to pták. Ne. Ne. Ano, přesně, je to stroj, který se umí zmíst a vletět z hůru. Jo, a takže ty na něj naskočíš takhle a letíš? Ne, já jsem na něj naskakovali. My jsme naskakovali dovnitř. Dovnitř.